Tam jsou další části ze hry The Sims 4. Já vím, že dlouho nevyšly Simíci ani nic dalšího, ale byl jsem teď nemocný a úplně mi to skolilo, takže jsem se nedostal ani k tomu natáčení. Každopádně zapnu Simíky a hned tady nám ji vyskočí skvělá hudba. Vypadá to, že se tahle písnička Simince Alice líbí. Měla by si přiznat, že má v oblibě alternativní hudbu? Ano nebo ne? Tak asi jo. Tak jo. Já už ani nevím, kde jsme skončili, jo. Já mám v hlavě ten příběh, jak to bude pokračovat, dokonce už mám i jakože to vyvrcholení vymyšlený, ale to uvidíte, jak to celý dopadne. No, prostředky domácnosti 46 milionů, protože je Silvestr. Koukneme se na naše účty. Další daně. Oho. Voda, elektřina, nájem. Koukám, že se za chvilku dostáváme do dluhové pasti. Protože ty máš půjčku. A ona má půjčku. No. Jak se to tohle zvrhneme? Ty jsi v pohodě. To je hezký. Tak. Tak s tebou něco budeme dělat. Ty jsi unavená, ty si jí lehnout. Ty jsi v pohodě. Můžeš mi říct, co to sakra děláš? Nás tancuje. Fakt, že jo. Ty si jdi lehnout. Máš o tvý úkoly. Protože jestli ne, tak si tě podám. Máš. Tak si tu tancuj. Každopádně, jelikož Joel chce oslavit Silvestra, tak se přátelsky představí, že jo. Bude milej, což je u něj docela něco divného. Chtěl bych vás pozvat na naši Silvestrovskou party dneska. Doufám, že přijdete. Jasně, že přijdu. Dobře, děkujem. Ježiš. S ním máme fakt hezký vztahy. Jenom co jsem to chtěl, mě ta hra strašně řve. Hudba. Ne. Zvuk. 50. 50. Tak. Tak jo, ty... Kolik ty znáš lidí? Jo... Jo... Jo, znáš docela hodně lidí. Absolutně nevím, kde jsi je poznal. Dobře, že je znáš. Čau, kámo. Ahoj. Tak co? Jak jsi na tom se sledováním? No, je to složitý, víš. Já musím totiž zjistit, kde přesně bydlí. Mám ten panelák, o kterém jsem říkal. Zkusím se tam chvíli potulovat a zjistit, jestli tam opravdu bydlí.
Dám ti vědět, až něco zjistím. Dobře. Když ti zaplatí tak rovnou? Však jsem ti říkal, že to máš zadarmo. Tak jo. Hlavně se Alice neprozrať, jo? Já fakt nepotřebuju, aby mi u soudu řekla, že ji nechávám sledovat. Jasně, Eriku, to se fakt nemusíš bát. Neřekl jsem ti náhodou, že budeš spát. Byla tu nějaká nová aktualizace. Měl to přinést nějaký obliby, snad. Takže možná kvůli tomu tam bylo to s tou hudbou. Teď fakt nevím. Musíš se vyspat na večer. Experimentuj. Dobře, ty jsi popovídal. Mohl bys něco uvařit, nějaký velkolepý jídlo. To naštve. Vařit. Na co máme? Máme aspoň na kuře. Tak si ho dají všichni rybu s hranolkama, no. Záleží, kolik toho mám v ledničce. No, z té potřebujeme. Cože? Novoroční oheň, nebo silvestrovský vlastně ještě. Olivie. Aspoň jsme vydělali. Ty to nám nezaplatí ani... Pane... Ještě není večer, tak jděte pryč. Ty jsi chtěl vařit. Tak jdi vařit, jo? Prostě se nic nestalo, jo? Všichni jsme živí, všichni zdraví. Děláme šunkovou večeři. Ty jdi spát už. No. Za chvilku to začne. Kdo přijde, že ti simíci mě vůbec neposlouchají. Ok, absolutně nevím proč. Najednou to má obnovený, ale ok. Víš co? Už pozvi lidi. Uspořádat společenskou událost. Silvestrovská party. Pane, ještě to není, pane. My nemáme nic peníze. Já vím, co udělám. A jelikož je mu, protože prostě nás nezná, on nám půjčit chtít nebude, tak budeme mu chcet prodat některé naše věci. Což dělám nekat, ale bohužel. Je mi líto. Nevím, to asi není bezpečný mít tady vevnitř. Myslím, že to stačí. Ten večírek. Jo. Tak. Pořádat společenskou událost. Pokračovat. Má jednu ze svých období. Ježiš, teď bude zlá, no. To je tak hezky načasovaný. Teď bude zlá. Tak.
50, prostě větší kek jenom. Jasně, chápu. Bartolicí hrací schůzka? Prostě větší kek. Hostitel bude on. Hosti. No počkat. Musím pozvat tu sousedku. Tohle potřebu pozvat. Tedy stejně neznám. A tebe potřebu pozvat, sakra. Já stejně ty lidi neznám, tak proč bych je zval? Tak, takhle se mi to líbí. Musíme tady tu brá hezky docela. A je 15. Bavič. Aha. Mixolog. Nemá to ani pult, takže... Ty budeš catering. Tak. Takže ještě někoho můžeme pozvat. Třeba tady tu. A jo, ne, tady toho známe. Bavič, jo, toho nemůžeme. Jasně. Večírek. Mixolgové. Hezký šaty, Alice. Dobrý den. Děkuji, že jste přišla. Hezký obrov. Vítejte. Vítejte. Pojďte dál. Dobrý den. Pojďte na náš slivlestrovský večírek. Čau. Povídá se sama za sebou, to je creepy. Sakra, pozvu 15 lidí do tak malýho bytu. Dobrý den. Ty se povídáš sama za sebou, ty nejsi normální. Tebe neznám. Vás taky neznám. No, tak přijďte, když už jste tu. Ahoj malička, ty tu bydlíš? Jo, já tu bydlím. Oh. To je hezký byt, opravdu. Vážně? Moc děkujem. Těšíte se na nový rok? To víš, že se těším. Takže vy tady bydlíte. Hanna, vždyť jsem vám to už řekla. Dobře. Dobře, tak prej na ní působíme dobře. Vaříš? Řekl jsem, aby si vařil. Otevřít. Tak. Sakra, svíčky mi překážej. Pojďte mi svíčky. Ne. Ne, zrušit. Svíčky budu zatím. Tady. Psychika, to je hezký. Ty už stávej, jo. Obleč se.
Jakože chápu, že teď to asi nebude úplně příjemný v tom břichu, ale musíš. Jakož tebe už to nebaví, tak budeš sledovat Silvestre. Jako všichni. Doufám, že tady ten jejich nový krok bude lepší než ten náš. Ty půjdeš pozdravit hosty. Dobrý den. Zdravím, Alice. Prosím. No, ta malá mi řekla, jak se jmenujete. Jo, aha. Dobře. To... Dělo by to jako trošku... Úplně všichni. Ale já chci svolat k jídlu. Svolat k velkolepému jídlu. Dovařil jsi to. Všichni si dejte jídlo. Natáčím. To by byl průšvih, kdyby ne. Dejte si všichni jídlo. Všichni si dejte jídlo. Vařil jsem to pro vás. Tak všichni si dejte jídlo. No tak to hod budete jíst ve stoje, no. Sledovat televizi, sledovat odpočet. Tak, ne, jste jenom jedno. Koukám, že to kuře se snědlo hned. Ahoj. Čau, Alice. Děkuju, že jsi přišla. My už odpočítáme. Dvacet sekund. 15 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Chtěl by to ohňostroj. Doufám, že se vám večírek líbil. Moc vám děkujeme, že jste přišli. Moc vám děkuji. Fakt děkuji. Takhle stancovat těhotná, jo? OK. Já vám taky děkuju, Alice. Dobře, naschle. Ten chlap byl nějaký divný. Však nemůžeš pít.
No když už jsi to vzala. Ale jo, jsem rád, že měli takový večírek. No hezky, rozjeď to, Olivie. Promiň, já už půjdu spát, víš, mi není moc dobře. Olivie, ty jdeš zítra do školy? Svátek byl úspěšný. Předávkování, cože? Jo, možná tím, jak se napal toho alkoholu, tak se trošku předávkoval. Jo, děkuju, že jsi přišla. Nemáš zač, Jolie? Tak já zase půjdu. Tak jo, Jolie. Osprchuješ se. Tak tancuj. Tak jo. To se mi hodně líbí tady ten večírek. Jenom to nádobí. Tak jo, tancuj. Tak co jsi zjistil? No ale... docela hodně věcí. Už vím přesně, v jakém patře... tvoje žena bydlí. Nebo spíš bývalá žena. To je super. Takže víš přesnou adresu. Ano, vím. Můžeš jí prosím tě sledovat ještě dál. Je zajímá třeba, jestli pracuje nebo tak. Jo, jasně. Víš o tom jenom, že je těhotná. Cože? No, ona je těhotná. Má břicho jako balón. O tom jsem opravdu nevěděl. Jsi nějaký zaskočený, Ekiku. Ale to nic. Tak jo, děkuju. Děkuju za informace. Au, je mi hrozně špatně. Klíž, protože... Víš... použij to. A napal se vlastním žertíkem. Osprchuj se. Nebo ne, jdi spát. Ty fakt nejdeš do školy? Vždyť je neděle. Tak asi proto. Tak to experimentuj. Tak já si myslím, že pro druhou část to stačí. Já se s váma loučím. A uslyšíme se příště. Doufám, že se vám tady ta část líbila. Pokud ano, dejte like. Pokud ne, dislike.
pokud vás zajímá, jak to bude pokračovat dál, tak se koukejte. Koukejte na tuhle sérii. Tak jo, zatím ahoj.